na téma, jak jednoduše oslovit zákazníky na zahraničních trzích. Jmenuji se Martin Kešner a pořádám soutěž Vodafone Nápad roku a dnešní workshop budu moderovat. Jedná se o první ze série workshopů, které pořádá společnost Google, která je partnerem soutěže Vodafone Nápad roku, a je to i první workshop, který se koná prostřednictvím Hangout on Air. Nyní mi dovolte představit naše dnešní prezentující z obchodního oddělení společnosti Google, Marie Krátkou, která se dneska k nám připojila z Prahy, a Jitku Mísařovou, která se dnes připojila z Dublinu. Nyní mi dovolte, aby jsem předal slovo Marii Krátké. Právně. A já děkuju za představení. Já si myslím, že vůbec nevadilo, jsme se představili víckrát. Martine, děkuju. Nejprve trošičku k tomu, jak to bude organizačně probíhat ten náš hangout. Bude trvat zhruba hodinu a kdybyste měli v průběhu toho našeho webináře nějaké dotazy, tak prosím, pod okno tohohle videa, na které se díváte, se můžete napsat komentáře, my je budeme sledovat v průběhu toho videa a na konci, pokud nám zbude čas, tak je budeme zodpovídat. A pokud to nestihneme online, nebojte se, ty odpovědi vám dáme potom zpátky do toho komentáře pod video. Tak, jenom stručně k agentě, tak my se budeme zabývat takovými třemi částmi v rámci toho našeho webináře. První část je, proč vůbec exportovat, protože se bavíme o Google, bavíme se hlavně o online řešení. A ačkoliv jste relativně na začátku vašeho podnikání, tak proč by ten export do další země vás měl vlastně zajímat i v této fázi. V druhé fázi to bude hlavně o exportních nástrojích, kde se k nám připojila právě kolegyně z Dublinu Jitka Mísařová, ta vám řekne, jak využít tyhle ty nástroje pro to, abyste dokázali odhadnout jednak do jakých trhů vstoupit, jaké trhy oslovit a jakým způsobem třeba vydedikovat, jak velké ty trhy pro vás můžou být. A pak bychom se stručně jenom podělili na to, jaké strategie vstupu můžete zvolit ve chvíli, kdy půjdete na ten už vybraný trh. A pokud, jak jsem říkala, na začátku nám zbude nějaký čas, tak se potom ještě podíváme na vaše dotazy, které jste měli. Tak já vám teď jenom nazdílím obrazovku, aby jsme se podívali také na nějaké slide, aby se si dokázali představit lépe, o čem se dneska budeme bavit. Tak asi není moc, nebudem zabíhat do detailu, proč vlastně je ten důvod exportovat i pro vás zajímavý. Já jsem to jenom trošičku chtěla dát do kontextu. Vy samozřejmě nacházíte tím, že exportuje, nacházíte nové zdroje zisku. Když se podíváme třeba jenom na online populaci České republiky, podle posledních dat, které nám přináší Net Monitor března, tak v České republice je připojeno 6,7 milionů lidí. A když se potom podíváme, samozřejmě to je to obecenstvo, ke kterému mluvíte teď, nebo na kterém si minimálně testujete svůj produkt a své služby. Když se podíváme na nějaké světové čísla, tak světově už je to potom globálně to 2,4 miliardy lidí, kteří jsou online. To znamená, ta základní otázka, proč exportovat, je asi jasná. A když se třeba potom podíváme ještě v kontextu na další nějaká čísla a kolik třeba za minulý rok spotřebitelé utratili na internetu v Čechách, aby se si dokázali představit, jak vlastně to naše e-commerce je velké, tak to bylo podle prvních odhadů zhruba 43 miliard českých korun. A když se potom podíváme na ty světové tržby, tak v rámci třeba evropského online trhu, tak je to 112 miliard eur. A v Americe to třeba bylo loni 131 miliard dolarů. To znamená, ten první důvod, proč exportovat, je jasný. A druhá věc je ta, že ten produkt samozřejmě má nějaké určité fáze opotřebení, fáze cyklu. Vy si tím, že vstoupíte na další trhy, ty fáze víceméně prodlužujete. Pokud máte produkt, který není čistě onlineový, je to nějaký fyzický produkt, tak samozřejmě tím, že půjdete dál, značně snižujete svoje náklady na úspory z rozsahu, snižujete si náklady na výrobu, protože ty výroby fixní rozprostřete na další trhy. A samozřejmě si tím nějakým způsobem i diverzifikujete proti případné krizi. A ten další samozřejmě důvod, který je pro vás asi teď momentálně nejdůležitější, je to, že mnozí z vás určitě budou mluvit nebo již mluví s potenciálními investory.
abyste dokázali toho investora zaujmout a prodat mu dokonale váš produkt, váš výrobek nebo službu, tak je to o tom, že mu přinesete perfektní business case. A když dokážete v tom business caseu navíc ohlédnout to, jakým způsobem bude váš produkt růst v rámci tržeb, v rámci zisků a dokážete ohlédnout potenciál dalších trhů, tak máte vyhráno víceméně, dokážete tomu investorovi prostě přesně odhadnout, proč by měl investovat a jakým způsobem váš produkt se bude rozvíjet. To samozřejmě nějaké předpoklady toho, aby pro vás ten online dával smysl, abyste online kanály dokázali dobře využít a exportovat efektivně. První je to, aby tady vůbec nějaká exportní příležitost vznikla. To je svázáno samozřejmě s tím, jaký produkt máte. Ten produkt je, ideálně je, by neměl být logisticky nějak náročný a měl být vhodný pro lokalizaci pro jiné národy. A teď nemyslím jenom jazykovou lokalizaci, ale to, jestli ten produkt je víceméně i vhodný vůbec pro další národy k použití. A pak je samozřejmě otázka těch konkrétních trhů, které byste ideálně měli mít zanalizovány, měli byste vidět, že tam ta poptávka je. A třetí věc je, měli byste mít vybrané nebo vhodné kanály k dispozici, přes které vy budete ty potenciální zákazníky oslovovat. A v tom případě, kdy vysíláme Hangout Google, tak jsou to kanály, které jsou v našem portfoliu v rámci našeho řešení. Ten ideální kruh potom, ten ideální koloběh toho, jak by to mělo fungovat, je asi následující. Vy byste měli mít naleznout potenciál v dalších zemích. K tomu vám můžeme právě pomoct my prostřednictvím našich nástrojů. Vy byste měli být schopni potom pro ty jednotlivé trhy komunikovat v daném jazyce. Tady opět přichází Google a může vám pomoci tu vaši zprávu pro ten trh a vůbec ty informace o produktu poskytnout v tom relevantním jazyce. Máme nástroje pro to, abyste přímo ty uživatele už potom přetvářeli v zákazníky, abyste viděli celý ten nákupní cyklus od toho oslovení po finální nákup, stažení a jakoukoliv další aktivitu, kterou od toho uživatele chcete. Máme řešení pro to, abyste dokázali potom vytvářet detailní strategie pro ty konkrétní trhy. A samozřejmě v neposlední řadě, ve chvíli, když si třeba vyberete vaše stěžení trhy a budete vědět, že ty aktivity dávají smysl a finančně se vám budou vyplácet, tak ty činnosti můžete zase skrze další nástroje lokalizovat. Když se bavíme třeba o vašich webových stránkách, o vašich podkladech. Jenom ještě pro takovou informaci pro vás, než přijdeme k další části naší prezentace, tak když se bavíme o Google řešení, Google digitálním řešení, abyste si udělali obrázek o tom, co to znamená, tak je to samozřejmě vyhledávání, kdy Google vyhledává, že je ten největší na světě a my zároveň říkáme, že vyhledávání je taková vstupní brána internetu a odráží to, co momentálně kde je momentálně nějaká poptávka po jakých výrobcích, informacích, službách. To znamená, že ve chvíli, kdy uživatelé vyhledávají vaše produkty, tak to znamená, že ta poptávka na tom trhu už nějakým způsobem vzniká nebo je. Druhá věc je YouTube, druhý pilíř komunikace YouTube, to je videoplatforma, opět největší na světě. To, co pro vás může být zajímavé potenciálně, pokud budete chtít oslovat další uživatele, je to, že skrze vůbec to, že se na YouTube hledá už informace typu, jak co udělat, nebo vůbec takové ty informace užitečného charakteru, tak se stal druhým vyhledávačem obecně informací na světě. Znamená po Google vyhledávání je tady YouTube, který slouží už nejenom jako platforma pro zábavu, ale jako platforma pro vyhledávání informací. Třetí důležitá věc, Google má svoje partnery, webové stránky, které se k nám zapojují, a svůj prostor poskytují právě klientům, našim klientům pro to, abyste dokázali skrz jejich stránky oslovit další uživatele. To znamená, na těch stránkách potom je můžete umisťovat například svoji displejovou reklamu nebo textovou reklamu. Velice zajímavá síť a jsou tady k dispozici velice zajímavé nástroje pro to, abyste konkrétně zacílili opravdu relevantní uživatele. A v neposlední řadě je to potom mobilní platforma, která jednak je to úžasná příležitost pro ty z vás, kteří vyvíjejí například mobilní aplikace, tak jde druh toho, jak svoje aplikace zmonetizovat. Bavíme se i v tomhletom řádu,
A druhá věc je to, že samozřejmě v rámci těch aplikací, které jsou opět s námi partneři, tak můžete vy jako klienti prodávat svoji značku. Můžete zacílit skupinu, která je hodně afinitní a více pracuje právě s mobilními aplikacemi. To znamená, pro určité druhé produkty to může být velice zajímavá záležitost. Tak a já v tomto bodě předávám slovo mojí kolegyni Jitce do Dublinu. To byl takový stručný úvod. Jitka vám teď řekne, jaké nástroje využít pro to, kdy se rozhodnete, že ten export opravdu pro vás dává smysl. Takže předávám slovo Jitce. Tak, kolegyně, vypadá, že se připojila. Páne, nevadí. Já si myslím, že to můžeme zvládnout tady takhle pěkně od nás. Otázka teda první, kterou vy máte a kterou budete mít, je, na jaké trhy vůbec máte vlastně vstoupit. Jak ohodnotit to, kde ta poptávka je, na kterých trzích třeba ten váš produkt může být, pro jaké trhy může být relevantní. A jestli to je, jestli to jsou Maledivy, nebo je to Rusko. Existuje tady takový jeden nástroj, který vám právě kolegyně chtěla představit. Já si myslím, že ve chvíli, kdy se nám představí naspátek, tak nám ho online ukáže, aby jsme si dokázali představit, jak vypadá. Ale ten nástroj, takhle jenom z pohledu té prezentace, když se na něj podíváte, jmenuje se Global Market Finder. Je to nástroj, který naleznete jenom, když si ho zadáte vlastně do Google vyhledávání, jednoduše Global Market Finder. Vyberete si lokalitu, ve které se nacházíte, vyberete si i jazyk, ve kterém vy ten produkt prodáváte, nebo jaký váš jazyk je, nebo jaký ten produkt, jaká jeho podstata, a zadáte si klíčová slova, která se vlastně k tomu produktu váží. To znamená, že když třeba prodávám luxusní zájezdy, tak zadám luxusní zájezdy. Co je na tomto nástroji skvělé, tak on ty klíčová slova veme, nebo respektive popis toho vašeho produktu vezme a rovnou jej automaticky přeloží do jazyků zemí, které jsou pro vás důležité. Tak já už jsem snad zpátky, slyšíme se. Jele, slyšíme se, takže můžeme. Výborně, tak já se omlouvám za komplikace tady z Dublinu a budu pokračovat, ukážu vám Global Market Finder, který Maja právě zmínila. Tento nástroj je založený na Google nejvýkonnějších technologií, což je hledání a překlad. Spojuje naši keyword tool a překladatelskou technologii, která vám umožní najít příležitosti po celém světě podle místních dotazů. A před exportem je tedy důležité otestovat poptávku po vašich produktech nebo službách a určit náklady na reklamu na nových trzích. Takže tedy, co Global Market Finder dělá, je, že překládá slova, která nejlépe vystihují váš produkt do 56 jazyků a pak vám ukáže, kde lidé hledají pojmy související s danou nabídkou. Podle toho můžete ohodnotit prodejní potenciál celého světa a na jehož základě trh projeví zájem o vaše produkty. Můžete také odhadnout ceny klíčových slov a to vám pomůže posoudit a potom váš reklamní rozpočet. Takže já tady už mám připravený, že vaše firma má lokalitu v České republice, v češtině a v češtině zadáváme klíčová slova. Takže zadala jsem třeba luxusní zájezdy, můžu přidat další klíčová slova, třeba lety první třídou nebo luxusní hotely, nebo luxusní cestovní kanceláře, zájezdy na míru a tak dále. A podle toho jsme tady našli příležitosti, kam by nám vyplatilo exportovat. Takže jako na prvním místě se nám ukazuje Velká Británie, že Velká Británie má největší poptávku po luxusních zájezdech. Místní objem za vyhledávání za měsíc je 137 tisíc, ale vidíme, že navrhovaná
nabízející cena, kterou byste měli ve vašich kampaních bidovat, je téměř 50 korun, což je poměrně vysoké. Takže pokud byste chtěli v začátku začínat s menším budgetem, tak je lepší zvolit nějakou jinou zemi, třeba jako tady vidíme Turecko, kde je teda ten objem daleko, nebo dejme tomu Rusko, kde je objem menší, ale navrhovaný byt za proklik je také nižší. Tento tool vám dále také řekne, v jakých jazycích na tom daném trhu tu AdWords reklamu připravit. Takže Velká Británie, to je angličtina, ale třeba do Německa můžeme jít jak angličtinou, tak němčinou. A přímo nám to nabídí klíčová slova, která na tom německém trhu použijí. Můžeme si tady požádat ještě i o další návrhy klíčových slov. A třeba zrovna tady pro tu němčinu. A vidíme tady, že naše slovíčko Luxusreisen má objem vyhledávání za měsíc 6600, ale další slova jako třeba Luxushotel je daleko více vyhledávané, takže nám to dá dobré nápady, jaká klíčová slova použít. Tak já se vrátím ke své prezentaci a k dalším nástrojům. Další zajímavý nástroj, jak pochopit chování zákazníků online na tom daném trhu, je Consumer Barometer. Consumer Barometer je takový interaktivní nástroj. Podle toho si můžeme přesně navolit, jaká data nás zajímají. Takže třeba například víme, že 30% lidí, kteří nakupují v Nizozemí, nakupují online. Můžeme, já se znova přepojím do tohoto nástroje, ukážu vám, jak interaktivně ten nástroj funguje a jaké další informace tam můžeme najít. Takže v našem konkrétním případě nás zajímá, dejme tomu Severní Amerika a Spojené státy. Produktů je to cestování a témat nás zajímá třeba, jak lidé nakupují a procento lidí, kteří nakupují online a procento lidí, kteří nakupují offline. Takže se mi nevybralo cestování. Tak a toho si vyberu Package Holiday. A rovnou se mi tady vygeneruje graf a já vidím, že ve Spojených státech 70% lidí nakupuje online zájezdy a 30% lidí nakupuje offline. Tak když už jsme si teďka zjistili, kde je poptávka po našem produktu a vybrali jsme si, do jaké země půjdeme, pokračujeme v další fázi exportu a to je internacionalizace našich webových stránek. Jak může Google v této fázi pomoci? Máme takový tool, takový nástroj, který se jmenuje Google Translate Plugin.
určitě už jste se s ním někdy setkali. Je to skvělý způsob, jak začít proces internacionalizace a proces překladu webové stránky. Samozřejmě, že se to nevyrovná lidskému překladu, tak je samozřejmě lepší potom v další fázi, když máte více času a více peněz, si ten překlad nechat kontrolovat rodinným mluvčím, aby všechno bylo v pořádku, ale ty začínající fázi zjištění poptávky z toho té dané zemi, mně je to velmi dobrá příležitost a navíc rychlá a zdarma. Omlouvám se. Nesmíte zapomenout na vašich internetových stránkách je další kritéria na exportu. Pokud jde o rozvoj místní strategie, existuje spousta věcí, které by vaše firma měla sama o sobě zvážit. My vám můžeme pomoci s internacionalizací, ale existuje mnoho dalších faktorů ke zvážení, jako je třeba logistika, platební metody, daně a tak dále. Elektronické platby je jedna věc, jaké způsoby plateb zabudovat do vašich internetových stránek. Používají lidé kreditní karty na tom daném trhu nebo volí jiný systém platby. Třeba Česká republika může být konkrétně dobrým příkladem, kde lidé preferují koupit produkty na dobírku nebo bankovní transfery. A pokud vaše firma tyto možnosti nenabízí, tak může stát, že bude stát klienty. Další bod je doprava. Měli byste si uvědomit, jaká existuje infrastruktura v té zemi a jak se dostane produkt do rukou vašich klientů. Co a daně? Je ta země v Evropské unii nebo je mimo Evropskou unii? Každá země je jiná a má jinou legislativu, tak je nutné studium ekonomicko-politických faktorů. Další důležitý bod na zvážení je pojištění. Měli byste myslet na místní zákony, jak váš produkt bude místními zákony ovlivněn a zda by se měl pojistit v té fázi exportu, když ho dopravujete do té dané země. Zákaznická podpora je v podstatě jedna z nejdůležitějších bodů, protože lidé, když jsou nespokojení s něčím, tak ne každý mluví anglicky a potřebují kontakt ve svém vlastním jazyce. Takže se doporučuje například live chat na vašich webových stránkách nebo tam i zmínit, že zavolejte na toto číslo, kde dostanete podporu v angličtině, francouzštině nebo jakémkoliv jiném jazyku. Dalším bodem potom je získání poptávky. A teď, když máme naše webové stránky přeložené, tak chceme vytvořit AdWords kampaně a začít inzerovat v místním jazyce v nové zemi. Na to máme další nástroj, který se jmenuje Translator Toolkit a ten vám pomůže lokalizovat vaše kampaně v daném jazyce. Pomocí Google Translate Toolkit uděláte první automatický překlad vašich AdWords kampaní zdarma. A samozřejmě zase, jak už jsem zmiňovala, u automatického překladu webových
stránek, nevyrovná se to profesionálnímu překladateli, takže v další fázi, když budete mít víc peněz k dispozici, tak je lepší to mít kontrolované rodinným mluvčím. Další zajímavý nástroj je Google Global Sense, který nám taky pomůže najít nové příležitosti na nových trzích, jaká klíčová slova se v současné době na daném trhu vyhledávají nejvíc, jaká klíčová slova narůstají a jak se vyvíjela poptávka po těchto klíčových slovech za poslední dobu. Jak vidíte na tom grafu nahoře, ty písmenka, tak v tom konkrétním časovém období se psalo o vašem produktu. Někdo zmínil na vašem trhu luxusní zájezdy, takže si tam pak můžete kliknout a přečíst si o konkurenci, nebo co bylo zmiňováno v denním tisku. Když jdete na ten nový trh, tak musíte kampaně pro různé trhy lokalizovat. Samozřejmě je jasné, že když jdete na jiný trh s jiným jazykem, že lidé hledají jinak. Třeba v příkladu češtiny slovo luxury trip bychom v Čechách nevyhledávali jako luxusní výlety, ale lidé by vyhledávali luxusní dovolenou. Takže struktura těch AdWords kampaní musí být uspůsobena. Ale chtěla bych tady zmínit, že také v rámci jednoho jazyka, třeba konkrétně tady z angličtiny, se vyhledávání na jednotlivých trzích liší. Takže třeba podívejme na klíčová slova, která nám navrhuje nástroj, který se jmenuje Keyword Tool pro Ameriku. A vidíme, že lidé tady hodně hledají luxusní zájezdy a konkrétně třeba luxusní zájezdy vlakem, luxusní zájezdy za rybařením nebo luxusní surfující zájezdy. Když to však porovnáme třeba s Jižní Afrikou, tak vidíme, že relevantní klíčová slova spojená se slovem luxusní jsou v daleko menším počtu a lidé spíše hledají normální cestovní agentury, cestovní travel packages nebo nějaké hotely pětihvězdičkové, ale méně se slovem luxusní, tak toto musíme vzít v úvahu, když lokalizujeme tu anglickou kampaň na Jižní Afriku. Na druhou stranu, co se týče Velké Británie, tak tady stejně jako v Americe lidé hodně hledají luxusní zájezdy, ale používají třeba tomu trošku jiné slovíčko, používají luxury breaks, nebo taky chtějí luxusní zájezdy, ale levné, nebo nějaké výhodné, hodně hledají cheap luxury holidays, nebo díly spojené s luxusními zájezdy. Tak teď, když už jsme všechno připravili, tak přichází čtvrtý bod, který se týká měření úspěšnosti a reoptimalizace současných kampaní. Musíme si odpovědět na komplexní otázky, kterým nám může pomoct další nástroj, který se jmenuje Google Analytics.
ten nám pomůže zjistit, jaký typ uživatelů navštěvujeme stránky, jak mohu zefektivnit své marketingové kampaně. Čím se liší návštěvníci mých stránek přicházející z e-mailového newsletteru od návštěvníků z organického vyhledávání, kde a proč opouští zákazníci svůj nákupní košík, aniž by provedli transakci a jak mohu vylepšit své stránky. Pokud přicházím do druhé části své prezentace o exportu, pokud už exportujete na ten daný trh a chcete najít nové příležitosti, tak jak vám může Google pomoct? Zkuste nové marketingové nástroje. Doteď jsme zmiňovali pouze textové edy a Google Search. Můžete rozšířit reach vašich marketingových kampaní tím, že také ty searchové kampaně, které máte, připravíte pro Google Display Network, nebo si připravíte nějaké video edy, dáte své kampaně na YouTube, anebo potom targetujete dále lidi i jak na smartfonech, tak na tabletech, tak na desktopu. Jak jsem zmínila, teďka ty smartfony a potenciál mobilů v poslední době a neustále narůstá, tak bych doporučovala určitě se tady do toho také podívat. Existuje tady další tool, který můžete použít, který se jmenuje Our Mobile Planet. A pomocí tohoto toolu a také interaktivně, přesně tak, jak jsem ukazovala ten custom barometr, můžete zjistit, jak se lidé chovají na jednotlivých trzích s používání smartphonů, jaká je tam smartphone penetrace, jestli se všímají mobilních edů a tak dále. Samozřejmě nemůžete zapomenout na vaše současné searchové kampaně na tom daném trhu. Ty kampaně se musí neustále zlepšovat, neustále optimalizovat. Sledujte sezónnost, změňte ad texty podle sezónnosti. Pokud je zimní sezóna a nabízíte zimní hluk, zájezdy, tak to změňte v těch efektech, protože lidé se musí cítit, že dostávají pravou nabídku v pravý čas. Experimentujete s reklamním textem, zkuste jich více a nechte systém otestovat, který reklamní text pro vás bude fungovat nejlépe. Pokud máte nějaký nový produkt, nezapomeňte připravit nové kampaně pro tento nový produkt. Pokud jakékoliv promo akce, výprodeje, napište to do vašich edů, abyste zajistili to největší viditelnost. A rozšiřování už jsem také zmiňovala. A poslední bod, který zmíním, je, jak Google podporuje své současné zákazníky. Můžeme pro naše současné zákazníky můžeme zpracovávat trendy klíčových slov, jak se na tom daném trhu vyvíjí poptávka po těch daných klíčových slovech v určitých vertikálách, kolik stojí prokliky, jaká je tam konkurence na tom daném trhu. Děláme určité benchmarky,
porovnání vás jako našeho klienta oproti ostatním klientům v té dané skupině, v té dané vertikále. A nebo také můžeme poskytnout sezónní trendy toho daného trhu. Toto je sezónní kalendář pro Rusko. V jaký měsíc bychom doporučovali udělat jaké promo akce v souvislosti na daných eventech v té dané zemi. Tak to je z mé strany všechno a já předám zase slovo Máje do Prahy. Tak děkuji za více za shrnutí toho, jaké nástroje můžete využívat. Já se ještě jenom podívám ve stručnosti a v krátkosti na poslední část, kterou bych chtěla okomentovat a která vás určitě bude všechny hodně zajímat. A určitě si říkáte, jakým způsobem, když už se zvolíte nějaký trh, zjistíte, jaká je tam poptávka po tom produktu, tak jakým způsobem vlastně na ten trh vstoupit, jakou investici udělat, jaké formáty vybrat. Já jsem právě připravila dvě základní strategie vstupu a z mé zkušenosti, jak vidím, že to někteří klienti dělají, jsou úplně jednoduché. Ta první strategie je strategie tzv. Postupné lokalizace. Kdy vy, ačkoliv už máte skrze ty naše nástroje nějakým způsobem odhadnutou velikost toho trhu a potenciál, který ten trh pro vás může být, ale i tak nemáte k dispozici velkou sumu peněz, velké finance k tomu, abyste na ten trh jednoduše vstoupili a okamžitě měli všechno lokalizované. To znamená, že velká část klientů to dělá tak, že si vyrobí nějaké základní třeba i anglické kampaně nebo anglickou a marketingovou a podporu skrze další kanály a tím testuje na těch trzích, jestli tam vůbec nějaká poptávka je. A když zjistíte, ten trh nějakým způsobem reaguje, tak začnete kampaně lokalizovat do toho konkrétního jazyka, postupně rozšiřujete a pak až přidáváte třeba další produkty, nějakou kampaň na podporu značky, které jsou sami o sobě trošičku náročnější. To znamená, jdete krok za krokem, nejdete rovnou s tím, tak jak to uvádí ta druhá část, a ta druhá strategie vstupu, nejdete rovnou s velkou edukační kampaní, která je samozřejmě finančně náročná. Na druhou stranu pro velké značky, už za té značky, kteří třeba i přicházejí často s novými produkty, tak proto je ta strategie, kterou často volí, protože udělají velký zásah, okamžitě zbudí diskuzi, o tom, že tady nějaký takovýhle produkt je. Dost často se to i používá ve chvíli, kde máte produkt, který momentálně nenachází třeba velkou poptávku, lidé ho neznají, úplně jednoduše řečeno. Tak v tu chvíli potřebujete nejdříve tu poptávku vzbudit, vybudovat si na tom trhu nějaké postavení. A v tu chvíli samozřejmě jdete a vybíráte ty formáty, které ten potenciál velkého zásahu mají. To znamená, že samozřejmě musíte pokrývat tu poptávku, která je třeba skrze vyhledávání, ale vy už si potom volíte třeba formáty, jako jsou bannery, nebo i video, které se stává populárnější a které dokáže rychle tu zprávu na tu cílovou skupinu předat. A tímhle těmihle emočními formáty potom tu poptávku vzbudíte a následně samozřejmě musíte i sbírat skrze, jak už tady říkala kolegyně, ty kampaně, které třeba máte ve vyhledávání. Za nás je to v tuto chvíli asi zřejmě vše. Já jsem chtěla zmínit, že samozřejmě máme k dispozici další webové stránky, na kterých ty informace můžete dohledat. Takový kontaktní hlavní bod pro vás by měly být stránky pro váš business.cz, kde neustále aktualizujeme informace o našich produktech, aktualizujeme informace o tom, jak úspěšně značky s námi pracují a jak my pracujeme se značkami, a jaké nové produkty nabízíme a jakým způsobem pomáháme klientům vůbec jejich marketingové cíle plnit. Další samozřejmě možný zdroj je momentálně toto video, takže když pod něj dáte svůj komentář, zeptáte se na otázku, tak my ještě i po tomto videu samozřejmě ty otázky budeme zodpovídat.
A další kontaktní bod je samozřejmě pro vás Martin Kešner, takže pokud by vás cokoliv napadlo, který by se třeba detailněji bavit o tom, co pro vás export může znamenat a jakým způsobem ho využít, jakým způsobem využít naše nástroje, neváhejte se kontaktovat jeho. A to je z mé strany asi vše. Já vám děkuji, předávám slovo Martinovi, jsem si jistá, že ještě asi chce něco říci. Já bych sem hlavně chtěl poděkovat našim dnešním prezentujícím, jak vlastně Jitce Mísařové z Dublinu, tak i Marii Krátké z Prahy. Samozřejmě budeme rádi, pokud vznesete ať už během dneška, nebo případně potom mailem jakékoliv dotazy, které se týkaly dnešních dvou prezentací. Také děkuji vám, že jste vydrželi v workshopu, měli jsme technické problémy, které si myslím, že odladíme, a zároveň bych sem vás rád pozval na další ze série workshopů. Tentokrát to bude s Filipem Hráčkem, bude se konat 11. června a téma je C Google Startup Pack a diskuze nad Google technologiemi pro startupy. Takže teďka je prostor pro vaše dotazy formou chatu, případně kdykoliv můžete napsat na e-mailu adresu info@napatroku.cz. Ještě jednou díky za dnešní sledování a přeji vám hezký zbytek dne. Děkujeme, na Děkujeme.